Dámy a pánové, v tomto videu se podíváme na to, jaký může mít negativní vliv na naše zdraví i prožívání reality, chronické sledování pornofilmů a proč to může být velký problém dnešní doby, hlavně zejména třeba pro adolescenty. Moje jméno je Adam Čislík, jsem tady za Performance Lifestyle, ale tohleto video máme i ve spolupráci s Brain Marketem. A na úvod mi jenom dovolte, Říct si takový lehký disclaimer a to, že rozhodně tohle video není o tom, že by se člověk nikdy nemohl podívat na porno, že by si nikdy nemohl u porno udělat dobře a víme a chápeme, že řada z vás to může mít jako pozitivní únik z reality všedních dní. Ale hned na začátku je potřeba si říci, že je velice tenká hranice mezi tím, čas od času se podívat na porno a tím, že se začne nenápadnými krůčky plíživě dostávat do vašeho života a dříve, než se nadějete, tak na porno sledujete a ukajíte se u něj každý den. A tím se připravujete určité kvality našeho života, zejména velice celý dopamin, který vám potom může chybět a může vám chybět i do běžných sociálních interakcí a vztahů nejen sexuálních v běžných dnech. Tahle ta problematika je taky velice choulostivá, protože na jedné straně může vést k narušení partnerství, na druhé straně například u adolescentů je velký problém, že to a vlastně pozměňuje jejich vnímání sexuálního chování a i nějakou jakoby progresy vztahy zdravým sexem v partnerském životě či mimo něj v životě a lidé stále častěji v tom mladém věku unikají do těchto virtuálních realit, které potom můžou ale držet v běžném životě zpátky. Co se týče sledování pornofilmu, tak to může sice vypadat na první pohled stejně jako jakékoliv ukájení se, jakékoliv masturbace, ale není. Protože když zapojujete fantazii, nebo i třeba máte uh, obrázky svojí přítelkyně, mobilu a podobně, tak a vlastně to není tak silný stimul, jako sledování pornofilmů, které jsou už sami o sobě vlastně vytvářeny a režírovány velice specifickým způsobem tak, aby Vlastně vzbuzovali nejenom velké sexuální vzrušení, ale právě i dopaminovou stimulaci. Takže tam jsou, že jo, herci a herečky, prostředí a situace, které k tomu přímo vybízí. A celé se vlastně koncipují tak, že jsou potom že jo, různé kategorie od. Těch, které jsou ještě více méně jako v reálném životě, až po různé že, zvrácenosti a zvrhlosti, a spolu s tím, jak se člověk stává závislý na sledování pornofilmů, tak se může propracovávat až do těchto stále obskurnějších kategorií. Nicméně, to, co chci říct, je, je, že vlastně. A sledování pornofilmu, pokud by bylo v nějakém že jo, klidném meditačním stavu, tak by to prostě bylo sledování jako každého jiného videa, ale tak, jak určitě víte, to v praxi nefunguje. Jedná se o určitý supranaturální podnět, který je vlastně nad hranici toho, na co jsme se evolučně běžně adaptovali. A to právě bylo spojeno s tím, že, jo, že evolučně se objevovalo sexuální chování po tom, co člověk nejčastěji navázal hlubší vztah s vlastně svým protějškem a bylo to vlastně nějaké vyústění dlouhodobějšího sna, snažení se na flirtování, chození na rande a tak dále. A případně člověk samozřejmě se mohl ukázat sám, že jo, ale zapojoval přitom svou fantazii. Oproti tomu u pornofilmů, tak má člověk v podstatě na dosah ruky 24 hodin denně, 7 dní týdnu velice sexuálně lákavý obsah, který právě funguje jinak, než to jsme se adaptovali evolučně, a to je, že bez úsilí se objevuje velký spike a stimul dopamin. A je to právě dopamin, přes který se dá vysvětlit vznikání závislosti na pornofilmech i těch zdánlivě nevinných, no bože, tak si jednou večer prostě pustím péčko každý den, co se může stát. A to z toho důvodu, že jako bylo zjištěno ve různých studiích, tak na jedné straně při vlastně té chronické konzumaci pornofilmů, čím častější, čím se to děje více, dochází k citlivování našeho mozku, našeho dopaminového systému na tenhle ten typ obsahu. To znamená, člověk potom mu stačí se člověku vidět nějakou modelku ve spodním prádle, nějakou fotku na Instagramu od někoho a může to vyvolat nejenom sexuální vzrušení, ale automaticky i tu smyčku, kdy člověk pustí pornofilm. A čím více se tak děje, tím více se člověk citlivuje na sledování pornofilmů a může potom docházet k tomu přesmyku, že něco, co je připomíná nebo co má sexuální potext, tak člověk nezůstane u toho, ale právě mozek si pamatuje, že to byl právě ten pornofilm, který vyvolal takovou reakci a může to vést ke vlastně snadnějšímu vyhledávání pornofilmu v různých situacích. Na druhé straně potom, ale taková chronická konzumace pornofilmu způsobuje snížení citlivosti tohohle dopaminového systému na jiné typy stimulů, zejména ty spojené se sexem. Takže vás určitě nepřekvapí, že u chronických konzumentů pornofilmu dochází potom, nejenom v té neuroperspektivě, ale v té perspektivě běžného života k tomu, že se snižuje zájem o běžný sexuální styk. A to i proto, že, to není třeba tak, takový podnět vizuální, už jenom když člověk kouká na pornofilmy a přepíná si to vlastně, tak tím neustále spajkuje dopamin. Podle toho, jak jsou udělány, že jo, jak to tam vypadá, co se tam děje, tak dochází k velkému vyplavení dopaminu a velké vlastně, odpovědi sexuálního chování. Zatímco u běžného polovního styku se potom snižuje ta citlivost na to, že i vlastně když že jo, k tomu má dojít, tak u člověka to už nevyvolá takovou právě reakci dopaminu, nevyvolá to takový sexuální arouzal. Můžeme hovořit o tom, že se snižuje libido, může být horší erekce, protože to pro ten znecitlivělý systém komplexně už není tak silný podnět. A to může být problém Ať už v dlouhodobém vztahu, kdy potom jsou ty kazuistiky a případy lidí, kteří potom v manželství snižují sex s manželkou nebo s dlouhodobým partnerem, partnerkou, právě proto, že jim to nevyvolá to, a tu potřebnou stimulaci, byť oni o tom takhle neuvažují a raději potom unikají k těm pornofilmům. Takže na jedné straně citlivění pro konzumaci pornofilmu a tím snadnější expozice, na druhé straně se znecitlivuje vlastně ten systém pro běžné sexuální chování. Ale to propojení může jít ještě dál. Právě díky tomu, že dochází při sledování prvního k velkému vyplavení dopaminu, tak tím ho vlastně člověk spotřebuje. každý den máme jenom určité množství dopaminu, takže bez ohledu na to, že jestli potom reálně by mělo dojít k sexu nebo ne, tak obecně vlastně, pokud zejména to není třeba večer před spaním, tak dojde k tomu, že si člověk vezme a spotřebuje část dopaminu, který vlastně mohl využít pro něco úplně jiného, často tvořivého, práci jít do fitka a podobně. Nebo třeba i dopamin pro to, že jo, jít ven s opačným pohlavím, partnerem, partnerkou a navázat potom hlubší kontakt. A to je právě velký problém, který je třeba potom i u těch adolescentů, že vlastně se u nich spolu s tím, čím více jsou uvězněni v těchto těch virtuálních realitách, ztrácí zájem o nejenom reálný sex, ale reálné navazování intimního vztahu a reálně i o vlastně v případě že jo, mužů, o kontakt s ženami, vůbec e, psát si s nimi, že jo, nebo jít ven na to na naživo a hovořit. A znecitlivění a zcitlivění toho dopaminového systému, e, spálení vlastně vlastního dopaminu, to je jenom část té skládačky. U té chronické konzumace pornofilmů a potom dochází dokonce až ke strukturním změnám v mozku, které připomínají změny u lidí závislých na drogách. To znamená, určité centra slasti a spojené s emocem jako je limbický systém, tak jsou a řekněme, více aktivní a díky tomu vlastně ten člověk více reaguje reaktivně půdově na tyhle ty stimuly, to znamená, že potom v běžném životě stančí menší stimul k větší vlastně reakci podvědomého půdového chování, to znamená pustit porn, porno, udělat si dobře. Na druhou stranu ale potom u chronických konzumentů pornografie dochází i ke strukturním změnám v šedé kůře mozkové, zejména v takzvaných orbitofrontálních lalocích ty jsou přitom spojeny s vyššími drahami motivace, zejména takové dlouhodobé motivace v práci, v životě, které vlastně jsou pak typické pro že tu moderní společnost a lidství. A co chci říct je, takže dochází k tomu, že na jedné straně dochází k utlumení na neurologické úrovni, na úrovni neuronu, že tam vzniká méně neuronálních sítí, neurony častěji zanikají, tak dochází k utlumení těch vyšších drah motivace, a člověk tak potom, při skutečně jakoby závislosti na pornofilmech, může být problém dělat v životě jakékoliv pozitivní změny, mít motivaci dlouhodobou pro práci a tak dále. A na druhé straně se posilují nízké půdové dráhy motivace, spojené zejména s okamžitým uspokojením. A to je potom ten velký rozdíl oproti evolučně osvojenému chování, kdy vlastně u těch pornofilmů daleko více a častěji je to silný stimul, který ale máme na dosah ruky a oproti evoluci tak nemusíme vykonat nic, abychom ho dosáhli. Většinou, že dopaminový systém nám fungoval tak, že posiloval jako pozitivní zpětná vazba, když jsme dokončili nějaký úkol, a nebo něco zažili, nějaké příkoří, tak vlastně jako odměna za splněný cíl. Když to takhle vlastně má člověk najednou nejenom v podobě pornofilmu, ale i dalšími stimuly tohoto dopaminové uspokojení na dosah ruky a díky tomu vlastně nemusí proto nic extra vykonat. A to je velký problém, protože potom člověk programuje svůj mozek k tomu, chtít uspokojení i hned a bez snažení a současně tím vlastně znecitlivuje celý tenhle ten systém. Takže chronická konzumace pornofilmů je potom, řekněme, tou vystupňovanou, že jo, eskalující činností, kdy skutečně člověk může začít na nenápadné, že jo konzumaci pornofilmů jednou za měsíc, jednou za týden, ale problém je, když to začíná být pravidelné a pak je potřeba nahlížet vlastně, co se ve mně děje, protože často je to podvědomé chování, kdy člověk to nějak nehodnotí, neprožívá, prostě se to děje, které ale může nenápadnými kručky právě vést k vytvoření závislosti na a sledování porna, což nemusí být vůbec bráno, jako že člověk celé dny kouká na pečko, ale právě v tom, že tam spaluje ten svůj dopamin po potom ho to více, že jo, a vede v tom v životě jít více do virtuálních realit, místo k reálným vztahům a lidem. A tak dále a tak podobně. No a nějakým jakoby vyústěním tady toho, o čem se bavíme, tak je upozornit na problematiku toho, že ať už v dlouhodobých vztazích nebo třeba u těch adolescentů je to problematické téma, zejména u těch a, jo, mladších lidí, protože vlastně to může narušovat to přirozené fungování, ať už v partnerství, nebo obecně ve společnosti, kdy potom i v kombinaci s jinými stimuly to mladým lidem často bere dopamin k tomu, aby dokázali, že jo, v tom životě udělat něco pořádného a na druhé straně se vlastně učí, že to uspokojení, ta odměna je vždycky na dosah ruky, ať už je to porno, nebo že jo, nějaký junk food a tak dále. Takže velkou výzvou je, teď pro nás, jako pro společnost, tak uh, uvědomit a zvědomit problematiku sledování pornofilmů, kdy jsou různé názorové školy, uh, jednu dobu, že jo, byly určité tendence to ospravedlňovat, že vlastně sledování pornofilmu je jenom spojené s vysokým libidem a že ten člověk to musí někde jakoby vydat tu energii a klidně může při klasické masturbaci, ale problém je právě v tom, že skutečně ty pornofilmy jsou ten extrémně silný podnět a stimul, který je prezentovan v takové podobě, na který nejsme evolučně připraveni. A tak, bohužel, se tam stává, ukazuje limity vlastně a na všeho neurologického fungování v tom, že člověk snadno podlehne tomuhle stimulu, tomuhle podnětu a skutečně je tak supra maximální, než na co jsme připraveni, že to potom způsobuje znecitlivění v té běžné sexuální oblasti. A může to mít, že jo, taky efekt na snížení, řekněme trošku testosteronu, na snížení libida, snížení erekce. Jsou různé poznatky a studie, nicméně je pořád velký rozdíl mezi tou nárazovou konzumací pornofilmu a chronickou. A já bych vás chtěl na závěr v tomhletom videu přivést k výzvě. Je to výzva, kterou budeme propagovat my i Brain Market a ta výzva spočívá v tom, na, nebo takhle jmenuje se Měsíc bezpečka. A jak asi chápete, jedná se o výzvu pro všechny z vás, nemusíte o tom nikomu říkat, kdo konzumujete pornofilmy častěji či nárazově, tak je úplně vyřadit. Pokud je konzumujete jednu týdně čas od času, tak možná nepustíte tak velký rozdíl. Ale pokud jste byli možná trošku na konzumaci pornofilmu závislí, tak ta výzva bude spočívat v tom, že necháte odpočinout dopaminový systém, obnovit citlivost dopaminových receptorů a vlastně můžete tak pozorovat, jaký vliv to mělo nejenom na vaši produktivitu, kreativitu, motivaci, třeba ale i na partnerský život a třeba i v jiných aspektech života. Takže určitě můžete vyzkoušet na jeden měsíc, motivaci vám může být, že do toho půjde spousta dalších lidí a my o tom budeme dále ještě informovat, vyzkoušet jeden měsíc abstinovat od pornofilmu, omlouváme se lidem v pornobranži, že možná příjmy z reklam a prokliků se na tu dobu sníží. A na závěr vlastně tohohle měsíce, tak bude možnost přihlásit se do anonymního dotazníkového vlastně takového ošetření, ve kterém nám budete moci sdělit, nebo po skončení toho měsíce, jaký vliv to na vás měl jestli třeba tam byl větší abstinenční vliv, nebo jste nepoznali rozdíl, a nebo jestli třeba po tom měsíci, nebo už během něj, cítíte pozitivní efekt v různých oblastech. A to bude pro nás důležité, aby se tak přičiníte k tomu, že si uděláme tenhle ten experiment v přirozeném prostředí a budeme zjišťovat, pro další generace a pro lidi z hlediska osvěty, jaký reálný vliv mělo měsíc se abstinovat od pornofilmu. Takže tohle bylo téma, které by šlo probírat Klidně i hodiny, a stále bychom nacházeli novou problematiku, protože že jo, je to spojené, jsou tam různé další faktory a tak dále. Co je ještě málo, co je moc, co je závislost, co není, ale úplně to nejlepší, co můžete udělat, je místo vyvozování závěru vyzkoušet tuhletu výzvu a pak se sami rozhodnout na základně svojí zkušenosti, jaký to na vás mělo efekt. To byl Adam Čislík, Performance Lifestyle a Těším se, až dostaneme zpětné vazby po skončení téhleté výzvy. Mějte se.